Asi většina z nás by chtěla být někdy youtuberem, nebo chtěla být youtuberem. No a dneska vám dám pár věcí, co byste určitě neměli dělat, když zakládáte YouTube kanál a tak dále, aby vaše videa nevypadaly nějak takhle. Věděli jste, že 90% lidí, co sleduje moje videa, neodebírá tento kanál? Nebo aby vaše videa nevypadaly nějak takhle? Čau lidi, tady Boomboy.cz.sk 2456. Dneska si zahrajeme Minecraft. No, kdybych se měl nějaký špatný mikrofon, tak se omlouvám. Mám nový počítač a mikrofon a vůbec nevím. Ale když už, tak ať to video aspoň vypadá nějak takhle. Takže čau lidi, tady Boomboy 3256 a dneska si zahrajeme Quaplay. Za prvé, videa musí mít alespoň 10 minut. Čau lidi, vítám vás u nového videa a tady bych se asi s vámi rozloučil. Takže zatím... Za druhé, miniatura. Miniatura je věc, která přiláká lidi na tvé video, takže si na ní dej určitě co nejvíc záležet, aby nedopadla nějak takhle. Za třetí, pokud chceš, aby tvé videa uspěly, natáčej něco, co je v trendech, například Minecraft, Roblox, Lethal Company a další RPG hry. Za čtvrté, dělej, co tě baví. Tohle je věc, která většinu youtuberů potopí, protože natáčí to, co je v trendech, ale nebaví je to. Proto se svojí tvorbou přestanou. Za páté, videa musí být seditována. Jsou samozřejmě výjimky, kde videa nemusí být seditována, například podcast a další povídací videa. Edit je hlavní součástí videa, která přitahuje diváky dívat se na tvé video. Že pokud nemáš video seditováno, může se stát, že fanoušky tvé video bavit nebude. Jsme u konce tohoto videa, doufám, že se vám tohle video líbilo, můžete dát like, popřípadě odběr, jinak vím, nedal jsem sem úplně všechno, ale dal jsem sem nějaké základní věci, které byste mohli tak jak si vědět, když začínáte kanálem. Určitě udělejte si profilovku a banner a dejte nějaký zajímavý název k videu, aby na to taky klikli lidi, protože základem je miniatura a název videa. Takže jo, děkuji, že jste se koukali na toto video, já se s vámi loučím a u dalšího videa zatím čusík busík.